Ahoj! Dnes budu renovovat těchto 5 svěráků. Opravy budou počínat jednoduchým vyčištěním a namazáním svěráků, až po potřebu přivařit utrhnutou čelist. Začnu tímhle úplně nejmenším svěrákem, co mám, který právě rozeberu, vyčistím a namažu. Na tomhle svěráku už je stará barva, která na některých místech ani už nedrží, ale musím říct, že se mi tenhle vzhled líbí a až to pak bude vyčištěné a nalojované, tak to takhle chci zanechat, protože se mi líbí, jak to působí. Chci, aby to prostě vypadalo, že je to používaný, že už to něco zažilo, ale zároveň, že se o to někdo stará. Mé pokusy to rozebrat byly docela složité a to je proto, že tady na konci je tenhle šroubek. A ten tady byl takhle strčený. To já jsem v tu dobu nevěděl. Já jsem myslel, že je tam normálně v závětu zašroubaný šroubek a že to tak má být. Ten šroubek měl poškozenou hlavičku, takže jsem ho nemohl šroubovat šroubovákem. Já samozřejmě ve svém štěstí jsem vůbec nemohl najít pilu na kov a nemohl jsem si tam udělat jednoduchý zářez, který je ideální na to, abych to mohl povolit právě tím šroubovákem. Proto jsem si musel na pomoc vzít několik pilníků, trochu skrouhnout a pak si udělat zářez na povolování. Nakonec to ale zajistili kleště, já jsem to zkusil ze začátku a nešlo to. Pravděpodobně, jak jsem tam udělal ten zářez nahoře, tak se potom ty kleště měly čeho chytit a povedlo se mi ho začít povolovat. No a potom jsem šrouboval, no ale on furt nelez ven a furt jsem ho nechával, už jsem to chtěl pomalinku vzdát. A když jsem s ním točil, tak jsem pořád viděl, že ta druhá strana se pořád točí. Když jsem viděl, že není servaný a že je to jeden celek, tak jsem nakonec si s ním ještě chvíli hrál a pak jsem za něj zkusil zatáhnout a on celý sám vylezl ven. To znamená, že tohle není původní díl, co tam byl. Nevím, co tam bylo, ale něco tam v tom případě bylo. Bylo určitě slyšet, jak tenhle ten závět vrže. Je vidět, že tady na začátku má tady spoustu špíny a přijde mi, že je i trošičku křivej, ale jenom tak trošičku a nějak hodně by to vadit nemělo. Stejně tak je tenhle závět velmi špinavý a i vnitřek toho svěráku, který způsobuje to posouvání, tak je hodně zrezlej. Takže tohle všechno teď vyčistíme a můžeme to složit zpátky. Tady, jak máme ty dorazy, tak ty jsem nechal bejt, protože si myslím, že to nepovolím a přijde mi to zbytečný s tom věnovat. Máme to hezky vyčištěný a můžeme se pustit do namazání a složení. Mám to hotový a vypadá to dost solidně. Jsem s tím spokojený, všechno se to krásně plynule hejbe a myslím si, že teď s tím bude radost pracovat. Tenhle svěrák na trubky taky potřebuje jenom vyčistit a namazat. Vypadá to, že abych mohl vyndat tuhletu část, tak musím odpojit tyhle dvě želízka a ty jsou podle mě roztlučený ven, aby se právě vyndat nedali, takže tam nechám a bude mi muset stačit takhle rozdělení na dvě strany.
Svěrák na trubky je čistý a namazaný a připravený pracovat. Tohle byl konec první části renovace svěráku. Mrzí mě, že to byly teda jenom 2 svěráky z těch 5. Časově jsem tenhle projekt podcenil. Mám už hotový ten velký svěrák, co můžete zahlédnout tady. Tak ten je hotový, video k tomu mám skoro sestříhaný, ale ty další 2, jako je ten kovářský a ten s tou urvanou čelistí, tak k ním jsem se ani časově zatím nedostal. Ale chci, aby něco už vyšlo, proto vychází tyhle 2 videa v tomhle kratším formátu. Tohle je jenom takový na zahřátí. Už jenom to příští video by mělo mít nějakých 13-14 minut a být mnohem zajímavější než tyhle, ale myslím si, že na start to zajímavý bude. Do budoucna pak plánuju, aby každý ten svěrák měl vlastně své místo. To proto, že kdykoliv bude tam pevně zafixovan a já prostě přijdu, použiju ho. Protože kdybych musel nad tím přemýšlet, musel bych ho někde vytahovat, tak ho nepoužiju. Stejně jako tenhle. Ve spoustu případech bych ho ani použít nemusel, ale je tady a ušetří to moji práce, abych ho někde tahal na něco, fixoval, někde mi překážel, no to je prostě hloupý. Logicky, to napadne každýho, ale samozřejmě po té dlouhé době, co jsem ho neměl, tak si to uvědomuji o to víc. Stejně jako tady tenhle, už tady mám nějaký měsíc, tady možná je na tom stole, používám ho docela často. Jak už jsem dlouho ty svěráky neměl, tak jsem si tomu i odvyk je používat a odvyk jsem tomu, jak jsou vlastně užitečný, účinný a efektivní, protože jsem používal jenom ten malinký, protože ten fungoval. Tak tenhle ten velký, co tady mám právě přitáhne na tom stole, vždycky něco dělám, chytím si to rychle, hned si tady můžu pracovat, je to lehčí, rychlejší, efektivnější. Jsem z toho nadšený, že to takhle můžu používat. Za chvilinku ukážu, na kterém místě je ten malinký, který má své složené místo. Ten svěrák na trubky ještě místo nedostal. Jak jsem se zmínil ve videu, tady někde bych si potom představil ten kovářský svěrák, aby tady trčel, mohl jsem do něj cokoliv dát a mlátit do toho, abych si nezničil jiný svěráky. Chtěl jsem něco říct taky trošku k té historii těch svěráků. Vlastně tenhle ten veliký, tak ten společně s tím kovářským, co mám tady. Tak tyhle 2 jsem koupil od soustružníka. Když jsem si u něj nechal soustružit jeden díl, chtěl jsem převařovat disky a rozšiřovat vlastně ty lemy. Nakonec tam byly moc velký vůle, aby se s tím dalo pracovat, tak jsem ten projekt prozatím zanechal. Ale zároveň jsem si od něj teda koupil tyhle 2. Jeden už teda parádně slouží. Ten malinký svěrák, ten jsem si koupil bazaru za asi 100-120 korun. Ten s tou urvanou čelistí, ten mám od známého, který mi ho dal, protože prostě měl praskou čelist, on má jiný lepší, nepotřebuje ho, tak mě tím obdaroval. Ten už jsem právě 2krát vařil, poprvé fakt špatně, podruhé už to bylo obstojnější, ale pak jsem na něm něco ohejbal a mlátil do toho 2kilovým kladivem, tak to logicky dopadlo, jak to dopadlo, protože přece jenom, i když je to svařený, je to litina, nechce se to moc držet a já nejsem profík. Myslím si, že tentokrát to svařím zase o něco líp, bude potřeba si to nahřát, udržet to nějaký teplotě, protože tam bylo to praskání, když jsem vlastně vařil tady na tu čelist, což bych samozřejmě neměl, je to špatný, ale ty závity tam byly vevnitř vytrhaný, tak jsem to vlastně vzal rutilovou elektrodu nejdřív a bylo hned vidět uprostřed toho sváru prasklinky. A nakonec jsem to ještě přejel bazickou elektrodu, která to uzavřela, zatím to drží, zatím jsem neměl jakýkoliv problém, držel jsem tam docela velké věci. Uvidíme, pokud časem by s tím nějaký problémy byly, tak bych to samozřejmě natočil, zkusil bych s tím zase něco udělat. Tady je krásně vidět místo, kde je na stole, ten malý svěráček, mám ho tady pěkně, můžu tady věci si takhle paralelně chytat, chytám si tady občas dřevo, železo, něco malého, s čím pracuji. U tohle je fakt výhoda, jak je lehkej, tady se ho vzadu odsvaknu, můžu si ho dát kamkoliv jinam, můžu si, tady na stůl teda ne, a můžu se ho kamkoliv chytit, na pozici si ho, jak potřebuji a krásně s tím pracovat. Každopádně děkuji za sledování tohoto dílu, doufám, že se těšíte na další se svěrákama, jsou tady i další parádní věci, které by měly být. Rozchodil jsem Java traktůrek, to znamená, že v blízké době vyjde i tohle video a celkově tady pracuji na rozšiřování a zlepšování dílny. Tak jo, zase někdy, ahoj!